na 14. sjezdu Komunistické strany Československa bylo rozhodnuto, aby na náměstí Republiky v Praze, v proluce vedle paláce Kotva, byl postaven největší obchodní dům v Československé socialistické republice. Vedle švédské firmy Siab se na stavbě podílelo 70 našich firem. 20. listopadu 1974, po 31 měsících od položení základního kamene, byl obchodní dům Kotva postaven. Za 2 měsíce na to se otevřely jeho brány pro spotřebitele. Kotvu navštěvuje denně na 100 000 kupujících návštěvníků. V průměru zde utrží 4 miliony korun. Nabídnou vám tu na 70 000 druhů výrobků. Na ploše představující 2/3 Václavského náměstí. Ještě jeden zajímavý údaj. Věkový průměr 15 000 zaměstnanců, kteří zajišťují hladký chod tohoto kolosu, je pouze 26 let. A to je vlastně hlavní důvod, proč jsme vás dnes pozvali právě sem. Ale pro všechny případy vezměte si sebou peněženku a pořádně velkou nákupní tašku. Bude to poněkud neobvyklý nákup. Když přijdete do obchodního domu Kotva, najdete vždycky to, co hledáte? No já tady to většinou moc nehledám, já se chodím spíš jen tak koukat. No vždycky nenajdu. A jste spokojen s tím, co najdete? No s tím, co určitě. Proto taky sem jdu vždycky proto. Všecko, tady všecko, tady pěkný všecko. Děkuji. No tak pokud jsem sem přišla pokaždé, tak jsem si vždycky něco odnesla. Mohu se vás na něco zeptat? No malý okamžik, prosím vás. Chodíte často do obchodního domu Kotva? Ne, já sem chodím zřídka, ale za to tady pobývám dost dlouhou dobu. No, s tím už je to horší. S tím sortimentem, jo. No tak někdy jo, někdy ne. A co hledáte dnes konkrétně? Co zrovna hledám, dneska hledáme nějakou aktovku. No, šli jsme hlavně kvůli lyžím, no a stejně jsme je nesehnali, tak jedem domů. Člověk si může prohlídnout, co potřebuje a nemusí nikde čekat. Takže ta obsluha je taková podstatně rychlejší. No, opravdu se mi tady líbí. Hlavně, že tolik je takový ruch velikánský. Tak to se líbí všem, ne?